Naše flusky. Ej, čudo, Sabina má ještě jednoho panáka. Dáš to? Kde? Hej, no jo. Ale já bych ji nevypila, ta je 7hvězdičková jako. Jak to skutálíme? Váďo, první nabídka. Já teď natáčím. To 600 na noc. 600 na noc je tvoje. Já... Počkej, jak další. Tak to bych nebrala. Tu znáš, jo? No Mateš. On si už co? Zapřik mi dejte! Jo, ty se mě prdel. Ty si tu líkala a jenom tenkama ty zapřik. Pojď to dělej. Ne. Já se chvíla. Jo. Já ji se cítím. Ale zlej. Máte dejchat z okna spíš. Dobrý kamarádek, kámo. Ty krávo, Já ji se cítím, ale... ty jsi zvyklá. No to jo, no. Cože? A ne snad. Lepší ne. Já jsem šla na tu postel, když on to. Je načichlá ta postel A teďko. ty jak víte, když tam bude krtí, dostane si na vás. Ještě sem jde, jo. Tady u kompu. Voláte táto. Proč mě? Ukáž. Nechcete já teda nikdo žádnou nabídku. Oni ne, jenom přepni to rádio, to je nabídka moje. To je dobrá věc. Ať. Co to máš? Já se chci čurat. Přepneš to rádio? Ne. Proč ne? To není Počkej, ne. Je to hopí. Tak to si dělám. Co? Pustí to.